Děkuji za slovo. Vystupuji tady ve věci, chci se zeptat na fungování inventarizační komise. Zjistil jsem na stránkách města, že inventarizační komise je tam uvedena, její složení, jsou tam záložky inventarizační komise, záložka na rok 2013, 2014, ale není tam žádný zápis. A já se ptám inventarizační komise, jsou tady dva členové, pan předseda, pan Nevný a i pan ministr Hod, jestli jste v nedávné minulosti projednávali záležitost týkající se koupě nábytku za obecní peníze, který šel skončil soukromým účelům, a to sice paní starostky a místo starostky. Já jsem předseda hlavní inventarizační komise. Nejsem členem inventarizační komise. Nevím, jaký výraz jste použil, co vás zajímá inventarizační komise jako taková. Inventarizační komise je komise, která se zabývá inventarizací věcí na úřadu. No, a vás zajímá co? Mě zajímá to, že jste zjistili, že za obecní peníze byl nakoupený majetek, když jste to zinventarizovali a zjistili jste, že ten majetek bohužel není na obecním úřadě, nebo na úřadě, jak má být, ale je v bytě paní starostky a místo starostky. To mě zajímá. Nebo jestli něco takového podobného jste řešili, tak by komise přímo. V poslední komisi stále řešili věci, které se vyřazovaly, které jsme dostali k vyřazení. Komise se sešla a tyto věci jsme řešili. Samozřejmě byly tam i věci, byl tam nábytek, který prošel našima rukama, ale my jsme to jaksi neřešili z toho důvodu, že jsme to komise jako to nechala na posouzení radě a někam dalo. Máme k tomu vyjádření, se kterým nás můžu seznámit, když už teda o tom mluvíte, ale v první řadě by mě zajímalo, protože zápis ještě jako není, rozumíte o tom, k jakým závěrům došla komise. Ten teprve budeme dávat požadavky, kde jste k této informaci došel. Jako, rozumíte, já vám na to odpovím, ale potřebuji věřit, Řešili jste to nebo neřešili? Řešili jsme to, ale mě zajímá odvětové informace. Děkuji za to, já myslím, že počkám si na zápis inventarizační komise, doufám, že bude umístěn. Jo, na stránkách města, měl by tam být. No to nemusíte čekat. Já vám řeknu, jaké závěry inventarizační komise. Je tady člen inventarizační komise, pan Hotěnka není členem inventarizační komise a k bodu, který vás zajímá, se komise jednoznačně je podepsaný všechny členové, že se vyřazovacíma protokolama, který teda údajně, kde má být nábytek, který měla údajně zakoupit paní starostka, není jaksi pravomoc, nebo zkrátka jsme se tím nezabývali a dali jsme to a bude to i v zápise, aby rozhodnutí o tomto bodu učinila rada. Tak, já bych možná pověděla, protože jsem předpokládala, že původně určitě někde toto téma vyskočí. Já to tady ráda, že byste tam mě nechal mluvit, která se nepovedla do vás. Tak závislí té komise byly školena reakce, jak moje paní Mídové, což je vedoucí odboru vnitřních věcí. Je pravdou, že v období se nakupoval nábytek a další věci, které byl potřeba pro občany. Ano, v té době já jsem si nechala přivést nějaké věci z IKEA, tak jak tady bylo uvedeno. Následně jsem paní Mídové dávala peníze, aby je zaplatila. Tyto věci byly
předepisovala, tak jsem sama požádala inventarizační komisi, abych si je mohla odkoupit. Pokud bych tento krok neučinila, nikdo ani neví, že tam nějaké podobné věci jsou, bych ráda požádala. Takže já v tuto chvíli nechápu, co z toho děláme za aféru. Rada města v schválila kupní smlouvu, kde já jsem si tyto věci odkoupila. Bylo mi nejprve řečeno, že to musí být inventarizační komisí, která by měla vyhodit z mého inventarizačního listu. Poté, co inventarizační komise se rozhodla, že to rozhodnutí nechá na radě města, já jsem učinila další kroky. To je všechno. Já bych tomu ráda řekla, že to je urážanou osobu, pane Ritele, od vás. Budu zvažovat asi kroky, které nám budou potřeba. A budu žádovat to za prvé. Za druhé, podle jednacího řádu právě dívala, nemáte nárok, abyste byli vzpomínali jednání zastupitelstva. Tak, pan Petr, prosím. Já bych to chtěl jenom doplnit. Součástí toho našeho zápisu, kde jsme podepsali, je teda vyjádření stanovisko Jany Nejdory, který tomu bylo. A za druhé bych chtěl, proč jsem se chtěl, jako potvrdí, že jsme něco takového projednávali, když to není tajný. Já jsem v úterý, na mě zazvonila paní Benešová a přišla se mě zeptat, co je na tom pravdy, že paní starostka a paní místostarostka Nováková zcizili nábytek za 50 000. A já jsem na paní Benešovou řekl, paní Benešová, mohla by se mě říct jméno toho člověka, který vám tuhle informaci řekl. A ona říkala, je pravda, že paní starostka to zcizila. Já jsem řekl, není to pravda, a tak, abych neudělal nepříjemnou z tomu danému člověku, tak vám poděkoval mě a říká, abych neudělal problém, tak vám to neřeknu. Takže takhle je to. Já podotýkám, že naše pracovnice, která dělá zápisy, relativně dovolený, takže zápis z naší komise, která se konala před týdnem, budu podepisovat a bude do rady příští týden. Tak, jak jsem vám tady řekl s tím stanoviskem inventarizační komise, to tady říkám.